prosil pana inženýra Norberta Buchtu z oddělení ochrany lesa ministerstva zemědělství. Vážení přátelé, ano, omlouvám se za svůj pozdní příchod, způsobený výjimečně několik pracovním vytížením, mají pouze moje roztržitosti. Co se týče sedmi minut, i já ušetřím čas, protože předpokládám, že kolegové, kterých je zde hodně, mají připravené příspěvky, daleko fundovanější a lepší. Po zkušenosti z března loňského roku jsme měli promluvanou diskuzi v Lidovém domě, kterou organizoval spolek Zvonečník, tak tam vlastně v podstatě se všechny příspěvky docela solidně doplňovaly a výsledek byl takový, že Lesy České republiky obhájili svůj model hospodaření s tím, že vyvinou daleko větší úsilí na některých lokalitách, tam, kde možná předtím nebyly všechny možnosti využity, k tomu, aby se podařilo tu loňskou předpokládanou nejvyšší kalamitu zdolat. I v těch příspěvcích vlastně vyplynulo to, že se jedná o dlouhodobou záležitost způsobenou klimatickou změnou suchem, působením nových invazních druhů a působením i různých způsobů hospodaření, včetně lokálního nebo regionálního nedostatku kvalitních pracovních sil a hlavně nutné koncentrace velkých kapacit těžebních a potom následně pěstebních v nějakém čase na nějakém místě. Z pozice ministerstva zemědělství jsem se snažil nedělat zbytečné kroky, které by vlastně situaci nepomohly a naopak by zhoršily. To znamená, zajišťovali jsme rekonstrukční lety pro všechny vlastníky lesů. Především jsem dal přednost velkým novým vlastníkům, to znamená církevním správcům lesů, obecním lesu, státní správě a samozřejmě tradičně státním lesům, jak lesům České republiky, tak vojenským lesům. Až do konce června ta situace vypadala skutečně relativně slušně. Na většině lokalit došlo k poklesu těžeb kůrovcových oproti roku 2016 zhruba o 30 až 35%. No ale potom stačilo 14 dní horka plus odstávek několika pil, v podstatě 3 až 4 týdnů a najednou v srpnu přišlo několik vichrů, byly asi 3-4 za sebou, které postupně v sousedních zemích pokáceli miliony kubíků dřeva. U nás bohužel také došlo zhruba 1,5 milionové kalamitě. Propad cen dřeva o 20 až 40%, konec odběru a kalamita nám skočila, takže letos bude zřejmě rekordní. Zase počasí nám zatím přeje, stejně jako nám přálo loni. To znamená, že naše zdánlivě bezzubé opatření, které je pouze založené na zákoně, to znamená aktivně vyhledávat a likvidovat veškeré kalamitní nebo potenciálně kalamitní dříví, které mohly být napadné kůrovce do konce března, je asi jediné možné, které jsme jako ministerstvo mohli udělat. Teď je to vlastně na všech vlastnících lesa, správcích lesa a ostatních orgánech, které by spíš měly být na pomoci, než aby je nějakým způsobem omezovali jejich činnosti. Tolik stručně na můj úvod a jsem připravený zodpovědět diskusi jakoukoliv vaše dotazy. Děkuji vám za pozornost.